Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Slouka. Pan doktor Slouka je specialista na spánková onemocnění. Ano. Říkám to dobře. Ano. Co říkáte třeba tomuhle tomu, že paní Lakatošová nemůže spát pořádně, nebo dává si budíky v 6 ráno? Je to zdravý? No. Není lepší spát, jako co to tělo potřebuje? Ono si řekne. Já úplně přesně nevím, nikdy co odpovědět. Životní... No pravdu, lékařskou pravdu. Životní styl paní Lakatošové je určitě zdravější, než vámi propagovaný. Ale co já jsem... A co já jsem jako propagoval podle vás? Že se utáhne jako kotě chvíli vyspím, nebo co? Myslel jsem, že jsem zaslechl něco o tom, že spíte do 10 hodin dopoledne. No když jsem grogy, ne? Já se nechci hádat. No ne, ale tak... Ale já musím spát, ne? Jsem unavený. No, určitě. No, vy byste mě rád při zdravíčka oddělal teda. Jako, že bych měl vstát v 6 taky. Už jste to zkusil? No, zkusil. Špatný? No, blouzním. Já někdy ani nevím, že jsem vzhůru. V tom případě bude lepší spát do 10. No, ale tak já, když můžu, tak si pospím, ne? Ano. Pane doktore Slouko, popravdě, přece to tělo, kdyby nechtělo spát, tak se zbudí, ne? S tím se nedá polemizovat. No dá, asi ano, nicméně asi zdravá spánková hygiena od do, když se dodržuje. Tak no dobře, no tak jo, a tak to je... Tělesná cvičení, taky nejsou úplně špatně. Jednou za čas si pospat. Není špatně. Není špatný, no. Dobře. Tak tady třeba paní Lakatošová by chtěla spát, to tělo by chtělo, a ona ho v 6 tahá ven. Tak když to dělá pořád, tak to je taky rasovina, ne? A vypadá, že se se svým tělem domluvila. No ne, vypadá výborně, to... no já vím, ale to pak je ze dne na den. A druhá věc je, to se nastřádá ta únava, pak se skácíte. Ale... Já taky musím vstávat, a když nemusím, tak právě si chci užít, tak to je nezdravý, že si užiju. Ne, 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 užijte si. Jo. Hmm. A říkáte to tak jako divně, jako že jsem blbej, tak ať se vyspí. Ne, určitě, když můžete, tak spěte. No to dělám. No. Vy jste přišel a čel jste mě tady peskovat, že mám cvičit na kole od 6 od rána. No ale, pane Slouka, jste se chtěl zeptat na závažnější problém, který souvisí se spánkem, a to je chrápání. Mm-hmm. Trpí tím řada lidí. Přes 30%. Přes 30%. Muži víc než ženy, že jo? 2 až 3 ku 1, ano. 2 až 3 ku 1. Ano. No a... Ta, a co s tím, jako tak... Děláme všichni... Mlaskáme, že jo? S chrápáním, pokud teda by se jednalo jenom o chrápání, no, tak je nejjednodušší nedělat nic. Ne, nechat chrápat i spát vedle. To je v podstatě, to není zdravotní problém, to je problém sociální. Sociální. Nazval bych to tak, je to o tom, jak se domluvíte s ložnicovým partnerem. Je to ložnicový partner, vy říkáte? To je dobrý termín. Ono nikdy se neví, kdo tam je, že jo, takže... Za tu dobu jsme si zvykli to nazývat takhle všeobecně. Ložnicový partner. Tím se nemůžete splést, nevznikne společensky nešikovná situace. No, to je dobrý, ložnicový partner. No, to je nová škola. A ložnicový partner, čili se domluvit, a no, tam je nevýhoda, že někdo chrápe a neví o tom. Určitě, ale on mu to většinou ložnicový partner sdělí. Sdělí. Takže ta informace proběhne. A řekne mu, že přestává být jeho ložnicovým partnerem, protože že... se to nedá vydržet a bude mít svoji ložnici. Že ložnice je vedle taky. Taky. Ano, ano, no, ano, a měj ano. Se tu pěkně a uchrápej se třeba do zvláště. Ale ono, samostatné chrápání skutečně problém jakoby zdravotní není. Tam... No zdravotní je zvukovej. Zvukovej, ano, ano, a partnerský určitě. Problém zdravotní by vznikal, kdyby tam teda byly ještě pauzy v dýchání. No tak, jakmile jsou pauzy v dýchání, to je asi problém vždycky, ne?
No, je, je, je. Já třeba si vůbec nedávám, jo. Čím víc jich je, tím větší problém to je. No borej, no kyslík. V podstatě, pokud si dáte něco alkoholu, tak si ty pauzy určitě dáváte, aniž o tom víte. Alkohol podporuje relaxaci svalstva. Jo, čili ono si tělo hoví a nedejchá, jo. Chvilkama nedýchá, ano. Jo, jenom ano, si ano. Tak leží jako mrtvý, jo. V podstatě, ano, a v podstatě... Takový chvilky mrtvolkaření, jako. Po alkoholu chrápou všichni. Prosím vás, proto já možná nepiju. Po alkoholu chrápou všichni? V podstatě, jo, v podstatě většina lidí, ano. I mladý třeba slečny? I pěkný slečny. Ne, mladý jsem říkal, mladý. Mladý, pěkný slečny, taky chrápou. Taky chrápou po alkoholu? Ano, ano, ano. A jak jste to zjistili? Dali jsme široký výzkum. Vy jste dělali široký výzkum na mladých pěkných slečnách a chrápali po pití, jo? Máme, ano, tím, že jsme univerzitní pracoviště, tak máme studenty a studentky a... Oni byli ochotní a účastnili se toho projektu. No, ano, ano, ano. A všichni chrápali, teda jen to svištělo. Obecně. Lidi opravdu po té, co teda se dají nějaký alkohol, tak díky relaxaci svalstva dojde k zúžení dýchacích cest a potom teda je blíž chrápání hned. Dejme tomu to nevinný chrápání, což je pro vás těžký pojem. Co se s tím dá udělat, aby třeba teda ten člověk nechrápal? Jde na to něco? Jako když nemá žádný překážky, přepážky? Jenom chrápe, tak? Jenom si chrápe a my jsme nedokázali najít teda proč. No, tak abyste furt nedělal tohleto, že, a to, proč se dělá to? Princip toho je, že toho pacienta, vlastně toho ložnicového partnera, přivzbudíte a tím pádem dojde teda k napnutí těch svalů, který drží lumen cest. Takže já nemusí se dělat, ona může říct, neblbně, jako je to stejný. Jeden pacient si stěžoval, že ho manželka vždycky skopne z postele. No, asi stará škola. Prosím vás, takový ty věci, o kterých dneska se pořád mluví, mikrospánek třeba. Jasně, to už potom je takový závažnější téma. Pesunavy. Ale jak já poznám, že teda teď už to na mě jde? V tom je to nebezpečí, že to poznat není. Není, no není. To jsem zjistil. Není. No. Najednou spíte. A to se týká ale hlavně pacientů, ta chronická únava se týká pacientů s těmi přestávkami v dýchání. Tam je spousta dalších vedlejších nešikovných příznaků. No a třeba, když jdete v autě, no, tak ono po chvíli jako to na vás může jít spaní, že jo? Zastavit odpočinout. Tam je spousta dalších momentů, které jsou složitý pro toho člověka, který tím trpí. Poruchy soustředění, poruchy potence. Poruchy potence? Jako poruchy potence v rámci spánku? Ne, poruchy potence v rámci klasického použití potence. Ale já jsem s váma mluvil o spánku, abyste zaučil do potence. Já jsem mluvil o mikrospánku, abyste u potence. Jak jste se tam dostal? Je to jeden z klinických příznaků. Mikrospánek na potence? Mikrospánek a poruchy potence a poruchy soustředění. No, tak to já už se s těma mikrospánkama vytahovat nebudu. Vy chrápete? Říkala paní? Můj ložnicový partner, myslíte? Správně, ano, váš? Ano, ne, manželka říkala, že nechrápu. Chudák, má se bojí říct pravdu asi. Já jsem doma taky submisivní, takže určitě se nebojí říct pravdu. Vy jste taky submisivní? Taky. Já taky vyvážím. Ježiš, tohle je gaut slabochů. Kromě... Jedinej pevný je paní Silvie. Kromě popelnice vyndávám imičku. Imičku? Ano. V pátek a v sobotu. Pane doktore! Pane doktore, váš stav je horší, než jsem si myslel, když jste přišel. A já vám něco řeknu bez laboratoře. Pokusíme se vás z toho nějak dostat. Okay. Možná byste mohl zkusit předstírat, že jste usnul doma. V pátek a v sobotu. Možná, kdybyste předstírali zastavit toho dýchání, že byste tak ženu cvičně proděsil, že by vám některé povinnosti ubrala. Po letitých zkušenostech mou ženu moc věcí nevyděsí. Říkáte to s vědomím toho, že možná zahlídne kus tohle pořadu?
Já myslím, že... Jste si to vědom? Bude otrest navíc. Že bude otrest navíc? Vy jste pořád ještě ložnicový partner? Ano. Nebo už jste před lety vypadl? Jako... Ne, zatím ještě to... se držíte? Ano. Nevím, no, tak... jak to bude po vašem pořadu, ale zatím... To uvidíme. Všechno v pořádku. Když tak nám dejte vědět. Vy s tím něco uděláte. No, napíšeme ženě, že jí chápem. Pan doktor David Slouka! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.